Proč je po 70 to nejlepší, co pro sebe můžete udělat? Zůstat doma. V životě nastane chvíle, často tiše a bez ohlášení, kdy se jednoho rána probudíte s poznáním, že se něco změnilo. Není to nic dramatického, neprovází to bolest ani strach. Přichází jen jasné vědomí. Po 70 si mnozí začnou všímat, že je vnější svět už neláká tak jako dřív. Hluk se zdá hlasitější, tempo rychlejší a touha vyrazit ze dveří se jednoduše vytrácí. Místo ní přichází hluboké ocenění toho, že jste právě tam, kde jste. Doma, na místě, které je známé, stálé a bezpečné. Pokud vám to zní povědomně, dovolte mi říci to jemně a jasně, není s vámi nic v nepořádku. Naopak, tato změna není známkou úpadku, je to známka moudrosti. Po 70 začíná život klást jiné otázky. Neptá se, kolik toho zvládnete, ale jak hluboce dokážete žít. Nezajímá ho, jak jste zaneprázdnění, ale jaký klid v duši cítíte. Zůstat doma pak není o tom, že se světu vyhýbáte, ale o tom, že si volíte sami sebe. Když jste byli mladší, život vyžadoval pohyb. Bylo třeba plnit povinnosti, starat se o druhé, honit se za cíli a naplňovat očekávání. Naučili jste se překonávat únavu. Naučili jste se být k dispozici, i když vám zbývalo jen málo sil. Naučili jste se přežít ve světě, který odměňoval rychlost, produktivitu a neustálý pohyb. A dělali jste to dobře. Desítky let jste věnovali budování, zaopatřování, podpoře a vytrvalosti. Ale teď, v této životní fázi, už cílem není cokoliv dokazovat. Dokázali jste toho dost. Nyní záleží na smyslu. A smysl nepochází ze spěchu, ale z přítomnosti. Vychází ze schopnosti sedět sám se sebou bez nepohodlí. Vychází z tichých okamžiků, které umožní vaší mysli i tělu odpočinout. Váš domov se pro takový život stává přirozeným místem. Ne proto, že by byl malý nebo omezující, ale proto, že uzemňuje. Uvnitř vašeho domova si váš nervový systém může konečně odpočinout. Nemusíte být neustále ve střehu. Nemusíte sledovat dopravu, číst sociální signály nebo se chránit před hlukem a stresem. Můžete se pohybovat pomalu. Můžete se zastavit. Můžete dýchat bez pocitu spěchu. Vnější svět se za ta léta hodně změnil. Je hlasitější, rychlejší, náročnější. Kamkoliv jdete, cítíte tlak držet krok, reagovat, přizpůsobovat se. Rozhovory působí uspěchaně, prostory jsou přeplněné. I jednoduché pochůzky vás mohou vyčerpat víc než dřív. Není to proto, že byste byli slabší, ale proto, že vaše vnímání je ostřejší. Hlouběji cítíte, co vaše tělo a mysl potřebují. Doma všechno změkne. Zvuky jsou známé. Světlo vstupuje do místnosti způsobem, který poznáváte. Křeslo přesně pasuje k vašemu tělu. Je v tom útěcha vědět, kde všechno je. V rutině je bezpečí. Tyto drobné detaily mají větší význam, než si lidé uvědomují, zvláště po 70. Pomáhají vašemu tělu se sklidnit. Pomáhají vašemu srdci cítit se v pohodě. Jednou z největších změn, které přicházejí s věkem, je způsob, jakým prožíváte energii. Když jste byli mladší, energie se zdála nekonečná. Mohli jste ji volně rozdávat a druhý den mít další. Nyní je energie vzácná. Ne křehká, ale cenná. Začínáte chápat, že každá vycházka, každý rozhovor, každý závazek má svou cenu.
Některé věci energii vracejí, mnohé ji však berou. Zůstat doma vám umožňuje chránit to, co máte. Dovoluje vám věnovat energii tam, kde na ní skutečně záleží. Místo toho, abyste byli táhnuti mnoha směry, si můžete zvolit odpočinek. Místo toho, abyste reagovali na požadavky světa, můžete odpovídat na potřeby svého těla. Není to sobecké, je to moudré. Je to projev úcty k životu, který jste prožili a který stále žijete. Doma dochází k tiché obnově. Prostý akt sezení v tichu, šálek čaje, pohled z okna, to vše má hluboký účinek. Vrací vás to k sobě samým, vaše myšlenky se zpomalí, váš dech se prohloubí, vaše svaly uvolní napětí, které drželi, aniž byste si to uvědomovali. To není nic nedělání, to je léčení. Mnozí lidé po 70 cítí jemný tlak od ostatních, dokonce i od blízkých, kteří to myslí dobře. Jsou nabádáni, aby zůstali zaneprázdnění, společenští, aktivní za každou cenu, jako by ticho bylo něco, čeho se třeba bát, jako by bytí doma bylo známkou toho, že to vzdáváte. Ale tento způsob myšlení opomíjí důležitou pravdu. Být sám neznamená být osamělý. Osamělost je prázdnota. Je to pocit, že vás nikdo nevidí, neslyší, že jste odpojení. Samota je naopak plnost. Je to pohodlí ve vlastní přítomnosti. Je to prostor pro přemítání, vzpomínání, pro prostou existenci bez nutnosti něco předstírat. Samota se stává obzvláště silnou v pozdějším věku, protože vám umožňuje znovu slyšet svůj vnitřní hlas. Ten, který byl možná léta přehlušen povinnostmi a hlukem. Doma v tichých chvílích si můžete všimnout myšlenek, kterým jste dříve neměli čas naslouchat. Vynořují se vzpomínky. Emoce se jemně hlásí o pozornost. Není to něco, čemu byste se měli vyhýbat. Je to součást přirozeného procesu scelování. Po desetiletích zaměření navenek vás život zve dovnitř. A váš domov je pro tuto cestu tím nejbezpečnějším místem. S věkem se rozvíjí hluboká emoční inteligence. Začínáte rozpoznávat, co vás vyčerpává a co vás vyživuje. Některé rozhovory jsou tíživé. Některá prostředí jsou zdrcující. Někteří lidé, i neúmyslně, vás zanechávají vyčerpané. Bytí doma vám dává prostor činit rozhodnutí založená na moudrosti, ne na povinnosti. Už se nemusíte nikomu vysvětlovat. Nemusíte se všeho účastnit. Můžete říci ne bez pocitu viny. Vaše hodnota se již neměří tím, jak plný máte kalendář. Měří se tím, jak klidné je vaše srdce na konci dne. A klid nejlépe roste ve známé půdě. Váš domov zná vaše rytmy, rozumí vašemu tempu, umožňuje vám žít v souladu s tím, kým jste teď, ne s tím, kým jste byli před desítkami let. V rutině po 70 je také něco hluboce uklidňujícího. Probudit se ve svůj čas, připravit si jídlo tak, jak ho máte rádi, sedět každé ráno na stejném místě, tyto malé rituály poskytují stabilitu ve světě, který se často zdá nepředvídatelný. Vytvářejí pocit kontinuity. Připomínají vám, že život nemusí být dramatický, aby byl smysluplný. Když zůstáváte doma, dáváte svému tělu dar stálosti. Váš spánek se zlepší. Vaše chuť k jídlu se vyrovná. Vaše pohyby se stanou jemnějšími a intuitivnějšími.
Už se nenutíte přizpůsobovat vnějšímu tempu. Nasloucháte. A naslouchání je jednou z největších dovedností dobrého stárnutí. Ve volbě klidu je tichá důstojnost. Chce to odvahu ustoupit od hluku. Chce to sílu ctít své limity. Zůstat doma po 70 není ústupem ze života. Je to zapojení se do života hlubším a udržitelnějším způsobem. Je to volba kvality před kvantitou, přítomnosti před výkonem. A co je možná nejdůležitější, bytí doma vám umožňuje znovu se spojit se sebou samým, ne jako s rolí, ale jako s lidskou bytostí. Ne jako s rodičem, pracovníkem, živitelem nebo řešitelem problémů, ale jednoduše jako vy. Člověk, který žil, miloval, ztratil, učil se a vydržel. Člověk, který si zaslouží odpočinek. Tato kapitola života nemá být prožita ve spěchu. Má být procítěna. A váš domov ve své tiché jednoduchosti nabízí dokonalý prostor pro to, aby se tento pocit rozvinul přirozeně, jemně a bez tlaku. Jak se dny stávají tišími, začne se dít ještě něco dalšího. Často aniž byste si toho zpočátku všimli. Vaše tělo začne reagovat. Když je méně spěchu, méně tlaku, méně emočního hluku, tělo nachází prostor pro vlastní opravu. To je jeden z tichých darů bytí doma po 70. Stres pomalu povoluje své sevření. Srdce už nemusí závodit. Dech se stává hlubším a přirozenějším. Spánek přichází snadněji, když mysl není přestimulovaná. Klid není jen emocionální, je i fyzický. Když je vaše okolí klidné, vaše tělo dostává jasný signál, že je v bezpečí. A když se tělo cítí v bezpečí, léčení se stává možným. Svaly se uvolní, trávení se zlepší, posílí se imunitní systém. Tyto změny se nedějí přes noc a ani nemusí. Dějí se jemně, stejně jako roste zahrada, když je zalévána pravidelně, nikoli zaplavována najednou. Bytí doma vám také umožňuje pohybovat se způsoby, které vám vyhovují. Ne pohyb nucený nebo soutěživý, ale ten přirozený. Ranní protažení, pomalá chůze po domě, stání u okna a přenášení váhy, zatímco sledujete, jak se den odvíjí. Tyto pohyby udržují tělo naživu, aniž by ho vyčerpávali. Ctí to, kde jste, nikoli to, kde si myslíte, že byste měli být. V tichu probíhá také hluboké emocionální léčení. Během života je mnoho pocitů odloženo stranou, protože nebyl čas je zpracovat. Smutek, zklamání, lítost, dokonce i nevyjádřená radost. Doma, v okamžicích ticha, dostávají tyto emoce konečně prostor. Ne, aby vás zaplavily, ale aby byly uznány. Tak se srdce zjemňuje. Tak se rozpouští dlouho držené napětí. Váš domov se stává nádobou pro toto léčení. Zdi byli svědky vašeho života. Viděli okamžiky síly i okamžiky zranitelnosti. Je v tom pocit, že vás drží vaše vlastní historie. V tomto prostoru smíte cítit bez odsuzování. Smíte odpočívat bez vysvětlování. Smíte být přesně takový, jací jste. Jednou z nejtěžších věcí pro mnohé lidi po 70 je zbavit se viny. Viny za to, že nedělají dost. Viny za to, že říkají ne. Viny za volbu odpočinku. Společnost má silný hlas a často chválí zaneprázdněnost, zatímco ticho přehlíží. Ale v této fázi života nemá vina žádný užitečný účel. Už jste dali víc než dost.
Už jste byli přítomni nesčetněkrát. Už nemusíte ospravedlňovat svá rozhodnutí. Nemusíte si plnit dny, abyste dokázali svou hodnotu. Odpočinek není lenost. Ticho není slabost. Zůstat doma není izolace, pokud je to vědomá volba. Je to péče. Je to sebeúcta. Je to uznání, že váš čas a energie jsou omezené a zaslouží si být vynakládány moudře. Možná budou lidé, kteří tuto volbu nepochopí. Mohou vás povzbuzovat, abyste chodili víc ven, zůstali zaneprázdnění, drželi krok. Často to pramení z jejich vlastního nepohodlí s tichem. Ale vy nejste zodpovědní za zmírnění jejich nepohodlí. Jste zodpovědní za své vlastní blaho. A vaše blaho prospívá v prostředí, které je bezpečné, známé a klidné. Doma máte kontrolu nad svým světem. Vy rozhodujete, kdy se zapojit a kdy odpočívat. Vy rozhodujete, kdo má přístup k vaší energii. Tento pocit svobody je v pozdějším věku neuvěřitelně důležitý. Obnovuje důstojnost. Posiluje pravdu, že jste stále autorem svých dní. V jednoduchosti domova je také krása. Způsob, jakým se sluneční světlo pohybuje po podlaze, zvuk deště na okně, pohodlí známé deky. Tyto okamžiky jsou malé, ale nejsou bezvýznamné. Jsou připomínkou, že život nemusí být velkolepý, aby byl smysluplný. Často právě ty nejtižší okamžiky přinášejí nejhlubší klid. Po 70 se mění smysl. Už se nenachází v úspěších nebo hromadění. Nachází se ve vnímavosti, ve vděčnosti, v přítomnosti pro to, co je. Teplý nápoj v rukou, klidné ráno, tělo, které stále dýchá, které je stále tady. To nejsou malé věci. To je podstata života. Bytí doma vám umožňuje vnímat tyto okamžiky bez rozptylování. Žádný harmonogram vás netáhne pryč, žádný hluk nesoutěží o vaši pozornost. Můžete sedět s přítomným okamžikem tak dlouho, abyste pocítili jeho plnost. Zde roste spokojenost. Ne z toho, že máte víc, ale z toho, že potřebujete méně. Váš domov se také stává tichým učitelem. Ukazuje vám, že můžete žít s menší stimulací a stále se cítit naživu. Připomíná vám, že jste dostateční bez neustálé aktivity. Učí vás trpělivosti, přijetí a jemnosti. Tyto lekce jsou subtilní, ale silné. Jak trávíte více času doma, můžete si všimnout rostoucího pocitu míru, který nezávisí na vnějších okolnostech. Tento mír s vámi zůstává i v těžkých chvílích. Stává se stálou přítomností, něčím, k čemu se můžete znovu a znovu vracet. Je to ten druh míru, který podporuje stárnutí s grácí. Tím, že zůstáváte doma, nezmenšujete svůj svět. Zjemňujete ho. Volíte hloubku místo hluku, klid místo chaosu, přítomnost místo tlaku. Tato volba nečiní váš život menším. Činí ho pravdivějším. Je také něco hluboce smysluplného na stárnutí spolu s vaším domovem. Prostor se vyvíjí s vámi. Přizpůsobuje se vašim potřebám. Drží vaše rutiny, vaše vzpomínky, vaše tichá vítězství. Stává se společníkem v této životní fázi. Nabízí stálost v měnícím se světě. A jak léta plynou, to, na čem záleží nejvíc, není, kolik jste toho udělali, ale jak jste se cítili. Cítili jste se uspěchaní nebo v klidu? Cítili jste se pod tlakem nebo spokojení? Cítili jste se bezpečně ve svém vlastním životě? Bytí doma vám dává nejlepší šanci odpovědět na tyto otázky s upřímností a laskavostí k sobě samým.
Tato životní etapa není o honbě za vzrušením. Je o pěstování klidu. Je o vytváření dnů, které jsou jemné, nikoli náročné. Je o uctění těla, srdce a mysli za to, že vás donesli až sem. Takže pokud nacházíte útěchu v bytí doma, důvěřujte tomuto pocitu. Pokud nacházíte radost v jednoduchosti, dovolte si ji. Pokud nacházíte mír v samotě, přijměte ji bez omluvy. Nepřicházíte o život. Žijete ho způsobem, který je konečně v souladu s tím, kým jste. Mír nepřichází z běhání po světě. Přichází z usazení se v sobě samém. A pro mnoho lidí po 70 se domov stává branou k tomuto míru. Když je vaše okolí klidné, vaše mysl následuje. Když je vaše mysl klidná, vaše srdce se zjemní. A když je vaše srdce v pohodě, život se opět zdá smysluplný, dokonce i ve svých nejtižších okamžicích. Posaďte se na své oblíbené místo. Nechte den plynout jeho vlastním tempem. Zhluboka dýchejte. Buďte k sobě laskaví. Nemusíte být všude. Nemusíte dělat všechno. Potřebujete jen být přítomni v životě, který máte právě teď. Protože po 70 je největším darem, který si můžete dát, klid. A velmi často je nejsilnějším místem, kde tento klid najít, domov, který už máte.